Drahý pane prezidente, milí soupenovci, havlovští šakali, dnes si budeme povídat o chystané cestě našeho pana prezidenta do USA. Totiž zejména ve škodolibých havlistických médiích se objevují náznaky, jestli prý pan prezident je ještě vůbec v USA vítanou osobou. No, Mám pro vás špatnou zprávu, milí kavárenští povaleči. Před chvílí jsem dostal e-mail od kamaráda z Bílého domu. Je to itinerář připravované, minutovník doslova, připravované cesty, připraveného přijetí pana prezidenta Zemana v Bílém domě. Je to materiál přímo od tamního protokoláře. Tak já jsem to teď dostal, takže v přímém přenosu teď to tady rozkliknu pěkně a přečtu vám to. Tak, cituji. Poznámka k Zemanově návštěvě rozhodně přijmout dopoledne, to ještě bývá při smyslech. 9.00. Příprava na návštěvu Jack připomene D, kde leží Česká republika, že Zlín není hlavní město, vzít ten větší globus. 9.10. Jim upraví D účes, nezapomene koupit tekuté řetězy ve Walmartu, nespoléhat na večerku naproti. 9.15. Přijetí českého prezidenta, připomenout, jak moc si vážíme Václava Havla a jeho odkazu, Možnost prohodit pár slov bez slumočníka Dýzná ze zlína přibližně stejná slova v češtině, jakou obsahuje Zemanová slovní zásoba v angličtině. 9.20. Společné prohlášení. USA a Česká republika jsou pevní spojenci v boji proti terorismu. Společná kritika Asadova režimu. Společný postup proti ruské taktice hybridní války a čínské obchodní politice. Promiňte, mě volá kamarád. No, Jirko? No, já vím, kdo... T... No, jasně, no. Já vím, že z Hradu, by bys volal. No, teď mi to poslal ten americký forejt. Sere. Aha. Jo, díky, no. kamarádi, pan prezident teda nakonec přece jenom do USA nepojede. Hmm. Naschledanou.